Jack. Budem se podívat, co je nového na YouTube. Je to pravda. OK, takže tímto videem vám chci poděkovat za 400 odběratelů. Je to super číslo. Docela rychle to naběhlo. Takže fakt je to super, takže chci všem poděkovat. Takže díky všem. A já se vám teda loučím a mějte se teda super, takže čau.